Ahoj, vítejte u nového dílu ze série GTA San Andreas Singleplayer. My jsme tam, kde jsme včera skončili a jdeme dneska se podívat na druhou misi a ta bude u Raidera. Ale první na mě dovolá. A my to skipnem a začneme Raidera. Myslím, že to je zrovna, že se budeme nechat ostříhat, dáme si nějaký retro. Takhle asi nechápu, jak takhle někdo dokáže jezdit. Ale dáme si trošku adrenalínu, i když to neumím. Doufám, že se vám minulý díl líbil, protože tyhle díly budeme dělat častěji. A čím častěji tyhle díly budeme dělat, tím víc budeme mít to. Co si dáme? Ukaž tohle. Jo, to beru. A už jsme k nepoznání, máme svoje první vlasy. Jo, tohle je to nepřeskočitelný, to mě nikdy nebavilo. A můžeme vlastně jít do toho, budeme žrát chvíli. Jo, jasně. A určitě to vykrade Raider a budeme muset zdrhat. Tak. No jo. Jsme dostali zdarma $2. Why not? Jo, přejedu hajzla. Pokom střílíš. Pokom střílíš. Pokom střílíš. Pokom bys chtěl střílet. Dej mi chvilku, Raidere. Dík. Já ještě nekončím, já jedu dál. Samozřejmě se vám potom, až dohraju vlastně celkově, pokusím ukázat nějaké chyby, které ve hře najdu. Vidíš, jak umím parkovat. Later, home. Já furt nechci dostávat respekt, já chci už prachy. Za co pak mám nakupovat, když nebudu mít prachy? No nic. Takže já se s vámi loučím. Uvidíme se u příštího videa. Vlastně zítra. A určitě dejte like, odběr, jinak vás CJ zastřelí. Zatím.